Ahoj, tady Captain Boring. Taky máte rádi ten zvuk 3D tisku? Super, že? Ale po 15 hodinách už je to pěkný oprus. Tak jsem uvažoval, jak by se tomu dalo trošku zabránit. Dostal jsem skvělý nápad. Udělat si box na 3D tiskárnu. Jak vidíte, je to standardní stolek z IKEA, který je velice oblíbený, protože je levný a hlavně má skvělé rozměry. Takže v tomhle videu si ukážeme, co všechno potřebujeme a ukážeme si celý postup. Celé je to můj vlastní design, to znamená, inspirace byla jenom v použití stolku, jinak veškeré součásti jsem si navrhoval sám, jsou k dispozici na Thingiverse, takže můžete si je zadarmo stáhnout, vytisknout a můžete mít krásný stoleček pro tuhletu super levnou 3D tiskárnu. Takže co budeme potřebovat? Zjevně samotný stolek Lux IKEA, dělá se v několika barvách, takže kreativitě se meze nekladou. Sadu dílů, to si můžete vytisknout taky v jakýchkoliv barvách, já jsem zvolil černou a vyřvaně zelenou, protože oni tak nějak jdou k sobě. Pak nějaký akušroubovák nebo obyčejný šroubovák a sadu vrutu do dřeva. Pokud chcete její osvětlení, tak budete samozřejmě potřebovat LED pásek. Tenhle ten je na 12 V, takže je třeba k němu mít nějaký zdroj, případně si upravit zdroj u 3D tiskárny tak, aby nám dával 12 V. A samozřejmě oblíbená tavečka, kterou všechno prolepíme, aby to všechno drželo. Pokud tu tiskárnu chcete mít hodně dobře odhlučněnou a zároveň, aby vám nešly různé výpary do prostoru, tak všechny hrany je potom dobré olepit silikonovým tmelem. Tak, pojďme na to. Začneme u součástek tady těch dvou. Tohle jsou madla pro dvířka. Jsou vytisknuté tak, aby měly speciální protiskluzovou texturu. Tohle se dá zapnout v kuře, nevím, jestli to mají jiné slicery, něco takového, ale dělá to takový krásný hrbolatý povrch. Dále tady máme rohové spojky. Ty se umísťují do rohu, zajišťují jednak stabilizaci toho stolku, protože on sice je pevný, ale přece jenom můj plán je mít 2 tiskárny na sobě, takže je důležité, aby ten stolek byl hodně pevný a odolný vůči vibracím. To je jedna z funkcí a druhá funkce je taková, že na tu hladkou plochu se lepí potom plexisklo. Jo, tím pádem jsme si ušetřili nějaké problémy, hlavně s mezerami, protože takhle to plexisklo může být hodně natěsno. Tak, to jsou tady tyhle ty díly. Potom tady máme díly pro čelní stranu, takže tady vidíte, tak tohle je spodní nožka, je tam přímo zaintegrovaný pant, to znamená, je to vytisknuté v celku. A k tomu je protikus, který přijde nahoru a ten je vytisknutý ze 2 kusů a tady mezi tyto 2 panty se potom zasouvá plexisklo. Zadní noha víceméně podobná, tak obě součásti jsou navržené tak, aby byly ve stejné výšce. To znamená, měla by tam být dokonalá rovina, ale záleží na tom, jak přesně to máte vytisknuté. Celé jsem se to snažil dělat tak, aby to plexisklo bylo co nejvíc vnější hraně toho stolku. To znamená, tady vidíte, že ty hrany jsou dělané tak, aby opravdu to bylo zároveň s hranou té nohy. To znamená, abychom měli co nejvíc prostoru. Protože Ender 3 jako takový trošičku přečuhuje maximálními rozměry. Jo? To znamená, že budete chtít tisknout na maximální velikost buildplateu, tak už asi budou třeba potržená dvířka, protože se tam prostě nevejde. Ale na 95% tisku to krásně pasuje, takže není tam žádný problém. Tak, teď si to ukážeme přímo na tom boxu a pak se vrhneme do montáže. Takže teď si popíšeme jednotlivé součásti a ukážeme si, kde jsou na tom samotném boxu. Tak, začneme zadní nohou. Takže zadní noha je od slova zadní, to znamená je vzadu. A je to tahle ta část. Můžete vidět, že je trošku jiná, protože já jsem upravil design tak, aby prostě měl méně filamentu a výsledek bude v podstatě stejný.
To znamená, ta zadní část se nasadí na tu zadní nohu, kterou nejdřív našroubujeme a pořádně zarazíme. Jsou tady už udělané otvory pro vruty, tak aby ta noha se zajistila, protože ona nemá jak jinak držet. Je to teda navržené tak, že to stačí narazit, ono to fakt drží, ale pro jistotu je dobré to určitě zafixovat šrouby, protože je tam přeci jenom to plexisklo, které jsem tak nějak nezmínil v požadavcích. A přece jenom je to navržené na 4 mm plexisklo a to už je docela těžké. To znamená, ty nohy musí udržet v podstatě skoro celou tu váhu. Takže tady vidíte, to je nějak takhle. Teď rohové součástky, to jsou tady tyhlety. Tak si to trošku otočíme. Ty se dávají do rohu tak, aby plochou ven, protože na tu plochu se potom lepí to samotné plexisklo. Jsou tady už opět otvory pro 4 vruty, to znamená, když to zašroubujete, tak to budete mít extrémně pevné a opravdu ten stolek po kompletáži je tak pevný, že si na něm můžete zatančit. Tak, madýlko na přední dvířka, to vidíte tady. De facto výšku si můžete určit, jakou chcete. Jo? Jestli ta tiskárna bude už na něčem, tak je nesmysl dávat to takhle vysoko, ale můžete si to dát níž, nebo klidně to může být dolů. Jo? Záleží, kolik těch tiskáren na sobě budete mít. Teoreticky by se asi dali mít třeba i 3. Jo? Ale to už je možná trošku velký extrém. Tak, a teď to, co je jakoby nejsložitější asi, tak předek. Přední kompletace se skládá z horního pantu a spodního pantu. Spodní pant drží z jedné strany to plexisklo a z druhé strany drží dvířka. Jak můžete vidět, tak je to speciálně navržené tak, aby to plexisklo se pohybovalo opravdu natěsno kolem hrany té nohy. To znamená, aby tam bylo co nejméně prostoru a tím pádem to bylo zvukově co nejvíce utěsněné. Takže jak se to kompletuje, takže noha, nasadí se samotná noha a tady tento díl se šroubuje. No, celý ten stolek je prošroubovaný takovým jedním obrným prutem, takže ten jde skrz tady tu součástku a dáte si ji takhle a máte krásný pant. Ve výsledku to budete mít nad sebou, takže plexisklo zasunete, dáte tady toto a máte hotovou kompletaci. Pak už záleží, jak moc to chcete mít těsné. Pokud hodně, tak do rohu doporučuji silikon rozetřít, ten to hodně udrží. Pokud chcete světlo, tak LED pásek, můžete se podívat, jak je to udělané. Jo, vidíte, jsou tam 2 LED pásky, je to napojené na adaptér. A jak jsem říkal, je možné upravit zdroj dodáním nějakého step-down obvodu, aby nám dával 12 V. Případně možná se lze sehnat 24V pásek. Tak, no nic a můžeme se vrhnout do samotné kompletace. Tak, moje nejoblíbenější část a to je rozbalování. Tak, teď už to chci jenom nějaký nůž. Ten tady nikde nemám, tak použijeme zkoušečku na elektřinu. To je hodně originální. Tak, a jdeme na to. Tak, nožičky.
kde máme předek, ten víceméně není určený, takže je to celkem jedno. Tak, čím začneme? Já bych začal možná předkem. Tady je taková krásná velká krabice a jsou v ní celé 4 šrouby. Takže začneme. Jo. Ta samotná ten samotný ledstolek už má předvrtané díry, takže na té kompletaci opravdu nic není, takže si to tady nasadíme. Tak já nejprve udělám teda zadek. Tak a jako perfekcionista to potřebuji mít úplně přesně zarovnané na 10 mm, což si myslím se povedlo. Tak, teď namontujeme další nožičku. To bychom měli. Tak, teď nasadím nožky. Když to nejde silou, tak to jde větší silou. Tak, krása. Jako na hrnec.
Zadek ještě není hotový, ještě budeme dávat tady tyhle ty spojky. Tak, ale ty si tam dáme, až tam bude mít plexisklo, ať si můžeme přiměřit vzdálenost. Tak, se vrhneme teda na předek. Ten je takový zábavnější. Tak, jak vidíte, ta díra je připravený design. Předtím jsem měl problémy, že ta díra byla moc malá, protože nejsou milimetry jako milimetry. Tak, to je třeba si dát pozor, aby ten pant byl správně orientovaný, jo? Protože tady tenhle kousíček není symetrický, jo? Je dělaný tak, aby prostě byl co nejvíc krají té nohy. Takže je třeba to mít hodně, to znamená, jak vidíte, aby to bylo ideálně zarovnané tady s hranou téhleté součástky. Celé to musí být na vnější straně. Takže tady tenhle ten díl dám teďka na levou stranu. A tady tenhle ten dám na pravou. Tak, aby to bylo vidět, takže si to nějak předpřipravíme. Tady lehce dotáhneme. A můžeme šroubovat. Tak co půjde ještě kousek, ale jo, tak. No, akorát, že teď je to extrémně natěsno, ale aspoň to máme pevnější. Tak, jedna by byla, jedna zbývá. To celkem pěkně. Ještě milimetří. Tak. Takže horní část přední nohy hotová. Tak a teď si musíme trošku dát pozor je na stranu, na kterou nasazujeme tu spodní část, jo, protože to není možné to zaměnit. To znamená, tohle není ono, takže to přijde tady. Tak. To ještě mám tam zbývat. Tak, teď je to správně. Tak. Ty máme, takže teď to už můžeme fixnout.
Takže to bychom měli. A teď se vrhneme na plexiskla. Já už jsem si je dopředu nařezal, protože řezání plexiskla je jeden z největších opruzů, co člověk může dělat ve své kutilské kariéře. Je dobré, nebo je možné koupit nějaký styroglas a řezat se to dá buď přímočarou pilkou, nebo možná lepší je okružní, ale musíte mít kotouč na ocel. Jo. S kotoučem na dřevo to opravdu není vhodné, protože to se láme a štípe. Takže jak si to nařezete, je už na vás. Co se týče zapravování, tak je ideální, buď si máte gravírovací sadu, pokud ne, tak stačí lámací nůž a hodně trpělivosti. Takže začneme. Já už jsem si tady připravil plexisklo, jak jsem říkal. Celkem je to 5 částí, 3 jsou pro boční a 2 díly, tady tyhle ty malé, jsou pro dvířka. Moc se teda nedívejte na ty hrany, ty jsou úplně otřesné. Jak jsem říkal, řezání plexiskla je fakt oprus. Zejména tím, že to je 4, tak není možné to řezat nějakým nožem nebo tak podobně. Tak, teď zkusíme, jestli to plexisklo nasadíme do pantu. No, tady jsem zjistil, že je tam docela velký rozdíl ve velikosti, je to dáno tady tím horním pantem. Celý ten design je totiž koncipovaný tak, aby se muselo dořezovat co nejméně, to znamená, celá ta výška je na půl metru, to je šířka toho panelu, toho plexiskla. To plexisklo se dá koupit v různých délkách, je to v podstatě od takhle malých 250 mm až po 1,5 metru. A je důležité počítat, protože že je to větší ten panel, neznamená, že to vyjde na metr levněji. Jo? Takže vždycky si to propočítejte, co je optimální řešení. Tak, já tady vidím, že mi tady chybí 5 mm, takže je jedna z možností, je to buď nějak ořezat nebo lámacím nožem ohoblovat, ale já mám vychytávku s názvem gravírovací sada, takže mám daný teďka smírkový papír na válečku a jednodušším způsobem to prostě ohobluju. Tak, přidáme si trošku víc otáček. Tak, to už by mohlo stačit, teoreticky. No, to bude ještě málo. Tak, jeden good tip. Plexisklo má vždycky speciální krycí folii, takže tu sundávejte vždycky, až to máte hotové, jinak si to podřete. A i když tam ta folie je, tak to neznamená, že to není podřené. A ještě jeden tip. Když děláte ty dvířka, tak tou ohledanou stranou to dávejte vždycky k té noze. Jo. Tam to totiž nebude takové okaté, že to je prostě ohlodané. Tak, tady jsem narazil na nějaký menší zádrhel, z nějakého důvodu to tam nemůžu nadspat. Tak to bude asi muset jít opět větší silou. No, anebo to přihobluju. Teď už by se to tam mohlo nějakým způsobem městnat. Tak,
Takhle by to šlo. Tady už to jde. Tak, ale pořád je to ještě málo, takže ještě minimálně nějakých 5 mm. Když si budete hrát s gravírovací sadou, tak nikdy nezapomínejte na brýle. Jo, já brýle pracovní nemám, protože mám svoje krásné obří dioptrické. Tak, tam je. Tak, já myslím, že takhle by to nějak zhruba stačilo. Zkontrolujeme funkci. Jo, a krásně nám to funguje. Takže se můžeme vrhnout do druhých vrátek. Tam očekávám, že to bude podobné. No, opět nám chybí nějakých 5 mm. No, to je rozdíl prostě mezi pantem a tou hranou. Au. Tak a ještě pořád, to málo. Tak, paráda, to tam krásně pasuje. Co délka? No, super. Tady je možná nějaká větší mezera, ale to už lepší asi nebude. Můžeme to lehce doladit a podle toho to zafixujeme. Tak, aby tam byla mezi ní co nejmenší mezera a na ty kraje můžeme dát nějaké těsnění. Kvířka máme hotové, tak teď si vrhneme do montování bočnic. Takže bočnici se montují tak, že se prostě nasunou do připravených drážek tady těchto. A většinou je třeba je trošičku doladit, protože záleží na tom, jak je to přesně nařezané, ale vždycky tam nějaký ten milimetřík přebývá. Tak, tady to skoro pasuje, ale ještě to musíme trošku doladit. Jo, musíme doladit trošku vrchní hranu a jednu boční.
Tak, vyzkoušíme. Tady už to je, ale tady musíme ještě milimetr ubrat. Ještě tady to není pořád. Tak, teď už to pasuje. To možná trochu natěsno. Takže tak, teď máme to tam zhruba. Teď namontujeme tady tyhle ty rohové spojky a potom to přesně doladíme, protože je možné, že si trošku ty nohy vyklopily, takže jakmile je tam dám, tak bude možná třeba ještě trošku víc přibrousit. Ale nejprve si je tam dáme na nečisto a označíme si polohu, které je tam chceme dát. Tak, cíl je to mít všechno pěkně v rovině, takže si to rozvrhneme takto. Takže teď můžeme sklo vyndat a jdeme na šroubování. Na každý ten rohový prvek jsou potřeba 4 šroubky. Jo? U těch čelních noh, tam to prošroubujeme přímo do toho plastového dílu. Není se třeba ničeho bát.
to máme krásně přidělané, takže jedna strana je hotová. Teď ještě si zapamatovat správně, kterou stranou to tam přijde. Tak, zkoušíme, jestli to tam půjde nasadit, potom co jsme to zabrousili trošku. Pasuje to krásně, hrany jsou zarovnané. Točím kameru, takže jo, takhle nějak vypadá namontovaná jedna boční strana. Tak teď to děláme ty ostatní. Akorát jsem to tady otočil a teď už nevím, jak to má být. Jo, takže tahle je hotová. Jedno sklo. Je důležité si zapamatovat správné pořadí, ve kterém to sklo jste upravovali, protože jakmile to uděláte špatně, tak už není moc cesty zpět. Nám to jakž tak pasuje, není to úplně ideální. Tak. Opět si zaznačíme pozice a zašroubujeme.
Další strana hotová. Opět vyzkoušíme. Tak. Pasuje krásně. Dám si možností. Tak, Quanti View. Teď nevím, jestli to dám naopak. Jo. Tak, to byla skoro poslední spojka. Tak, paráda. No, tím jsme skončili skoro montáží bočnic. Ty bočnice je třeba ještě přilepit tady k těm ploškám, jo. Ale to udělám až potom, co si nainstaluju LED pásek.
protože s tím by se potom špatně manipulovalo. Takže já si musím připravit výbavičku a vrhneme se do LED pásku. Tak máme připraveno všechno, co potřebujeme pro montáž LED pásku. To znamená LED pásek, nůž s nůžkama, kalafuna, cín, něco na otření pájky, pájka a oblíbená tavečka. Já už jsem si připravil dráty, neboli kabely pro propojení a připojení napájecího adaptéru. Tady je třeba si trošku rozmyslet, jak dlouhé ty pásky máte, kam budete připojovat ten zdroj. Já to plánuji připojit přímo k tiskárně, takže tady mám kabel, který dám dozadu a půjde to přímo do zdroje tiskárny přes step-down obvod, takže vždycky, když tiskárna bude zapnutá, tak to bude svítit. Jo, je možné to udělat třeba jinak, pokud tam chcete mít kameru, tak je možná lepší to mít zvlášť. V případě, že vypnete tiskárnu, tak třeba můžete pořád sledovat, co se děje. Koupil jsem LED pásek na 12 V s výkonem 14,4 W na metr. Jo, a na tenhle ten výkon musíte mít dostatečně výkonný zdroj, takže pokud budete chtít mít nějaký super dlouhý pásek, protože teoreticky to tady můžete dát celé, tak musíte počítat taky s odpovídacím zdrojem. To znamená, jestliže budete mít metr pásku, tak při 12 V je to, kdybych to tak byl schopen spočítat, něco přes amperu, 1,2 ampery asi zhruba. Jo, já každopádně nebudu používat metr pásku dohromady, maximálně to bude nějakých 30 cm. LED pásky jsou krásné v tom, že se dají jednoduše nastříhat a potom propojit kábly přes tady tyhle pájící terminály. Ještě jedna věc, ty pásky jsou samolepící, takže stačí strhnout spodní papír a krásně je nalepíte. Takže se do toho vrhneme. Jak už jsem říkal, tady mám připravené kabely, už jsem si sundal i izolaci, takže už stačí jenom trošku pocínovat a můžeme se vrhnout na pájení. Tak, dáme si tablečku pryč. Ještě jedna věc k té tavečce. Není dobré, jestli se s ní pokoušet přichytit něco zatíženého. To znamená, pokud tam visí ten kabel, tak vám to neudrží. Respektive udrží jenom do té doby, než tam začnete tisknout, protože jakmile tam vzroste teplota, tak to trošku ztrácí tu přilnavost a navíc tady ten povrch je prostě dřevo, takže ten taky na to není úplně optimální. Tak, dáme si to stranou a rozměříme si zhruba nějaké pásky. Tak to máme kolik? 30 cm jeden. Stříhat je třeba vždycky v místě označení pro stříhání. No, to je vždycky v místě těch terminálů, ty terminály se tím rozstříhnou na dvě části. Takže tu máme jeden a uděláme stejně dlouhý i ten druhý. Pokud s elektrikou neděláte, tak nedoporučuji rozhodně si to dělat sám. Je důležité potom to dát někomu, kdo na to má patřičné znalosti a oprávnění. Tak, teď si vezmeme kalafunu, trošku to prokalafunujeme. A přidáme malinko cínu. Tak, už se nám to prohřálo krásně.
Důležité při tom pájení je to pořádně prohřát, ale nepřepálit. To je zásadní pravidlo. Pokud je to kvalitní měď, tak když tam dáte tu kalafonu s cínem, tak se to krásně rozlije. A není třeba tam dávat žádné šílené množství. Tak, jeden by byl, jeden zbývá. Tak, teď si pocínujeme i káblíky. Tady doporučuji dělat ty konce pokud možno co nejkratší. Jo. Protože ty terminály stejně mají nějakých 3 mm, takže není třeba, aby to zbytečně čouhalo a můžete to zkratovat, což úplně nechceme. Tak, máme procínováno. Takže teď to můžeme dát všechno pryč pěkně. Tady trošička kalafunky, dáme pryč, očistit. Nesmí tam být prach, jinak to nebude na tom pořádně držet. Jo. Takže ideálně možná i odmastit, ale nechce se mi chodit pro líh, takže to necháme takhle. Zhruba to rozmístíme. Tak, vývod, nebo respektive přívod, jo, zdroj bude zhruba někde tady. Zdroj bude zhruba někde tady, no já ho budu mít na druhé straně, takže to musím dát tady. To znamená, že propojení udělám na téhleté straně. Jo, akorát tady musím ještě procínovat i druhou stranu, to jsem trošku zapomněl. Tak, dáme to zhruba do 1/3. No, pojď.
Teď doufám, že jsem to neudělal moc daleko. Jsem to zapomněl přiměřit. Mělo by to být v sajku. Tak, teď musíme už si dát trošku pozor na polaritu, takže plus na červený drát, minus na černý drát. Ne. Tady ten má bílý proužek, tak ten necháme jako plus a celočerný dáme jako minus. Tak tím, když to máme procínované, tak to stačí jenom lehce prohřát a ono se to krásně chytne. Není třeba to dusit dlouho. To je možná zbytečně dlouhý, ale nechci se mi to krátit. Je good. Teď dáme připojovací drát. Nám trošičku došel kabel. Tak přidáme trošku cínu. Přece jenom na tom přívodu tam bude trošku větší proudy. Tak, jsem to možná přehnal. No. Že by to mohlo být fajn. Tak, tím jsme teda skončili spájením. Tak, jelikož máme nažhavenou tavku, takže, co tady potřebujeme? Potřebujeme zalepit ty konce, protože jsou tam odhalené terminály a mohlo by to třeba zkrátovat z nějakého hodně nepředstavitelného případu. Takže to tady trošku poblijeme. Upravíme i kabel, ať ho máme krásně perfekcionisticky rovný, symetrický. Tak. Právě mi došlo lepidelko, tak musíme dát nový náboj. Klik, klik. Tak. Teď by to mělo, si myslím, držet. Počkáme, až to zatuhne. Já si zatím připravím konec, ať to můžeme rovnou vyzkoušet s adapterem. Podotýkám, že adapter mám jenom provizorní na 9 V, takže to nebude svítit tolik, kolik by mělo.
to otočím, protože ten kablík je krátký a nedošel by do zásuvky. Tak, no. Vidíte, že to moc nesvítká, hodně to bliká, protože počítám, že to je prostě tím nízkým napětím, ale chtěl jsem jenom ověřit, jestli to funguje a funguje to pěkně. Takže se můžeme vrhnout na dokončení celé instalace. To znamená, dáme boční skla, přilepíme a doděláme vrátka, takže namontujeme úchopy. No a tím pádem máme všechno hotovo. Tak. A teď jenom najít to správné pořadí, v jakých jsme tam měli ty skla. Já se ještě teda dojdu pro lepidlo a budeme pokračovat. Takže vezmeme si tavečku a dvířka zafixujeme. Tak, já se to pokusím co nejlépe seštelovat. Trošičku lepidla. Tak, už to schne, takže myslím, že výsledek není úplně optimální, ale vždycky by to mohlo být horší. No, každopádně už si připravíme dírky pro tady tyhle ty uchopovací manýlka. Takže, já je tady budu dávat spíš do středu, protože to je vlastně druhý box, který bude na sobě, takže už není třeba, aby to bylo nějak vysoko. Jednu si uděláme tak zkusmo. A druhou, teď se nedívejte, dělám to opravdu jenom bajočko, ale myslím, že to bude i tak s tolerancí plus minus nějaký ten milimetr. Tak, vezmeme si akučko. Adekvátní vrták. Přepneme, nastavíme vrtání. A jdeme na to. Tak, pomalinku, aby
aby nedošlo k nějakému průseru. Tak, dírky jsou hotové. Dáme bit a můžeme začít šroubovat. Tak, no, já myslím, že to bude dobrý. Akorát musíme sundat ještě folii předtím, než to našroubujeme, respektive spíš z této strany. Protože už bychom ji tam nedostali. Tak, takže máme to nějak zhruba připravené pro montáž kolíku. Ty madýlka už mají sobě dírku pro hrud, takže není třeba to nějak předvrtávat a i tak to půjde celkem snadno a přitom to bude držet hodně napevno. Teď to jenom neudělat křivo, což bude asi to nejtěžší. Akorát si musíme přepnout aku na šroubování. Já myslím, že to drží velice pěkně. Ještě je dobré, pokud to chcete být opravdu perfekcionisti, použít větší vrták a předvrtat, nebo ne předvrtat, ale trošku zahranit hranou té díry, aby tam ten vrut krásně zaplul. A šroubek máme. Takže... Hotovo. Vzdálenost, zhruba správná. Možná jsem ji dal trošku moc blízko, ale ničemu to nevadí. Nebude to vypadat úplně krásně, ale ne vždycky všechno podaří. Sorry. No a už můžeme se přesunout k finální montáži, takže já mám připravené už všechny skla. Teď jenom otázka, jestli je mám správně. Tak, vypadá, že ano.
je. Tak, sklo máme namontované, teď je potřebujeme zafixovat. Já na to použiju mamuta, i když osobně ho moc rád nemám, protože strašně dlouho trvá, než se chytne. Takže lepší možná nějaký ten sekundák. Nesmíme zapomenout sundat folie. Jo, teďka už můžeme folie sundat úplně, protože už tam nebudeme dělat nic dalšího. To je jeden z nejlepších momentů celé akce. Tak. Teď si dáme na tady tyhle ty boční kdyby měl širší stůl, tak už to budu dělat v otočené poloze, protože takhle to sklo bude mít tendenci vypadávat. Tak naneseme jenom tak nějak, jako by se neřeklo, protože se něco držet asi moc nebude. A ta fixace není asi až tak nutná, protože tím, jak to bude stát vzhůru nohama, tak ta gravitace se s tím poradí. No, teď to na chvíli zafixujeme. A můžeme se přesunout na další. Doufám, že se to neodlepí, protože přece jenom ten mambo trošku mu trvá, než zaschne. A poslední část. Tak, no a víceméně máme hotovo. Já to teda ještě budu zatěsňovat silikonem, nicméně to není úplně nutné.
ale jestliže chcete opravdu, aby ten útlum byl maximální, tak tam prostě nesmí být žádné mezery. Musí to být opravdu víceméně hermetické. Jo, jakmile tam jsou nějaké mezery, tak ta vzducho neprůzvučnost jde rapidně dolů. Tak. Otevřeme si dvířka. Jsem dokonce zapomněl zkontrolovat, jestli fungují. Jenom lehce silikonem. U některých ran jsou trošku velké mezery, takže jako třeba tady, kdy to prostě asi zatmelit nepůjde. Ale hold někdy se to prostě nevydaří. To potřebujeme tady, to bude trošku složitější. Ideálně teda netlačit moc na ty hrany, protože to lepidlo ještě není zatuhlé a může se to odlepit. Tak, já myslím, že by to jakž takž mohlo být. No a tím pádem je operace u konce. Co nám chybí udělat, je držák filamentu. Jo, protože tam záleží, jestli to chcete mít jakoby na patro nebo ne a kde to chcete. Takže já zatím něco musím vymyslet, jak to udělám u sebe, jak si to uděláte vy, to už záleží na vás. Uvnitř té skříně ten filament je možné mít, nicméně je tam docela málo místa, blbě se to manévruje. Takže osobně to doporučuji mít to nahoře a ideálně mít prostě ten box jako polici na filamenty, takže jenom vezmete filament, nastavíte si ho a nemusíte někde složitě přešmatrávat. Ještě jsem zapomněl dělat tady tyhle ty vodorovné hrany. No a máme hotovo. A tady máme finální sestavení. Máme tam 2 tiskárny Ender 3, obě tisknou výrobky pro další video. Jak vidíte, tak jsem dodělával některé další věci, jako jsou držáky filamentu, ty si použijte ty původní od tiskárny, jenom jsou z boku našroubované dlouhými vruty, aby udrželi tu špulku. Měl jsem trošku obavy, jestli to udrží, ale je to fakt pevné. Jako průchodka přes plexi je použitý kousek bovdenu, je to zafixované
kouskem pásky, aby se to pohybovalo pouze v jednom směru. Funguje to ku podivu pěkně a určitě je to lepší, než mít ten filament přímo v tom boxu. Jednak tam není moc místa a jednak tím teplem dochází k lehkému zvětšení a může to způsobovat problémy, protože ten filament jednak lehce se zvětší a taky změkne. Takže potom se může stát, že nám to nebude správně podávat. Co by bylo určitě ještě vhodné, tak každopádně vyndat zdroj ze skříně. Na spodní tiskárně ten zdroj je venku. Na té horní, jelikož nemám ještě žádný přípravek, v kterém by to šlo ukotvit, ten zdroj, tak je zatím uvnitř, ale každopádně ho budu dávat ven s tím, že připravím nějaký držáček, který se přichytí k jedné z nohou té tiskárny. Další, co je vhodné použít, určitě pro tu druhou tiskárnu, jelikož samotné to trošku rezonuje, tak je dobré to podložit ideálně nějakou podložkou, třeba co se používá pro podpračky, stačí 4 kousky toho materiálu, anebo si vytisknout takové ty tlumící podložky, které lze stáhnout ze Thingiverse. No, to je k tomuto, jak vidíte, tak horní plochu jsem použil jako odkládačku na filament. Ještě si asi vytvořím nějaký pěkný držáček, aby mohly být naskládány pěkně vedle sebe. Nebo je možné taky dát ještě jeden box s tiskárnou, ale pak je třeba řešit nějakým způsobem ukotvení toho druhého boxu, aby nesjížděl z toho prvního, protože tak to jenom stojí na sobě a v případě, že tam ta tiskárna třetí není, tak to není žádný problém. To je pro dnešek vše. Doufám, že se vám video líbilo. Odkaz na modely najdete v popisku a těšte se na příští díl, protože si ukážeme, jak z tohoto nepraktického starého koníka udělat ještě méně praktické nové krásné hříbě. Nudě zdar!